V oblíbeném Zachspabu v Plzni proběhne v úterý 27. srpna koncert skupiny Hudba Praha Band. Legendární rocková skupina měla vystoupit u Zacha už v červenci. Nakonec se musel koncert přeložit a teď na něj konečně dojde. Přijďte si příští úterý od 20 hodin poslechnout ty největší hity této legendární kapely. Festival na ulici míří do svého finále a to bude samozřejmě velkolepé. Plzeňské náměstí rozezní v sobotu 24. srpna od 14:30 odpoledne tóny klasické hudby. Zazní například Smetana, Dvořák nebo Janáček a to vše v podání orchestru opery divadla Josefa Kajetána Tyla v Plzni. U Zacha vystoupí od 20 hodin Electric Lady a u Branky to rozpálí Non Limit. Program na náměstí pak zakončí legendární kapela Palice. Podrobný program posledního festivalového dne najdete na webu festivalnaulici.cz. Fotbalisté Plzně se lehce přiblížili účasti v základní skupině Evropské ligy. V úvodním duelu playoff porazili doma skotské Hearts 1-0 a v odvetě jim stačí jakákoliv remíza. Viktoriáni dlouho dobývali branku soupeře marně, nakonec ale udeřili v poslední minutě nastavení, když míč do vlastní sítě uklidil Ojegoke. Další přípravný duel mají za sebou hokejisté Karlových Varů, když v podkrušnohorském derby zvítězili v Litvínově 3-0. Hosté si udělali náskok ve druhé třetině poté, co se trefili Procházka s Černochem. Ve třetí části pojistil výhru svým gólem i Lomaky. I druhý duel v přípravě, v němž se utkali hokejisté Plzně s Mladou Boleslaví, zvládli lépe hráči Indiánů. Ti na domácím ledě zvítězili 4-1. Na úvodní trefu Jakub Alva ještě odpověděl hostující Doležal, pak se ale prosadil Aršamolt, znovu Lev a Lalancet. Závěrečný meeting 125. dostihové sezóny na hypodromu v Karlových Varech byl i přes nepříliš vydařené počasí doprovázen hojnou diváckou návštěvností. Hlavní závod sedmidílného rovinového programu ovládla Beauty Approach pod taktovkou Sabiny Mokrošové. Mějte hezký zbytek dne a užijte si sledování našich dalších pořadů.